35-letý Patrik Čangel není jenom farmář, ale hlavně sklář. Uprostřed farmy, na které žije se svými bratry, tátou a nevlastní maminkou, má totiž sklářskou dílnu a taky pec. Ale hlavně si tu buduje hnízdečko lásky pro svou budoucí rodinu. To zní dobře, ne? Tak se na to pojďte podívat. Ahoj. Ahoj, ahoj. Čau. Tady u nás vítá, nebo spíš u mě, teďko. Co chtějí dřív vidět? Mám ovečky, zvířátka. Tak pojďme se podívat na zvířátka nejdřív. Tady jsou ty ovce, hele. Myslel jsem, že budou v té hacíndě táble. A oni jsou venku, dostali hlad. Na co tady ty ovce máš, když jsi vlastně sklář? A my ty ovce máme, že tady máme hodně pozemků. Tak z důvodu toho, aby nám spásali nějakou trávu. Aby je jako nebudou... sekačka? No. Když my se nažerou, vyrostou, tak potom v zimě klobásky, takže masíčko, kůže, takže máme spíš takový jakoby užitečný. A sklářská huť, to máte jako to je, to byl otcův sen a tak jsem ho s tím pomohl vybudovat, takže jsme to vybudovali jako celá rodina a živíme se tím. Líbí? Výborný, na to balíš baby? No, na to se nedají balit, babi, protože tady moc teplo, oni nevydržejí. Je právě úplně tady dobře, já jsem se jako trošku už jako odpoděla. No, tady ještě relativně dobře, ale když bude venku teplejš, tak tady to je ještě větší teplo. To je jedno, ale je to tady strašně, strašně zajímavý. Pokážeš mi to? No, můžu, klidně. Ježiš, to je výheň. A ty si chceš fouknout? No. Tak teď pojď. Co mám dělat? No, musíš točit a foukat. Pomalinko. A teď už trošku zase víc. To až tolik nemusí foukat, to je... No. Co to je za bambuly, pane bože? Dobrý. Já jsem vyfoukla krtka, to byl umělecký záměr. To je ale zajímavý, že chlap tvým věku už takhle má vybudovaný hnízdo, veď? Připravený pro ženušku, no. Pro dětičky. No jo. Tady je to moje království. Jo, pozor. Které tady buduju. No tak ale to už je samozřejmě úplně jiná káva. Hezký. Tak jak to stavíš? No, 7 let to stavím, no. 7 let, jo? A počkej, no. A to stavíš sám, nebo na to máš firmu? Ne, sám. Firmu jsem měl akorát tady na okna. A jinak to stavím sám a s klukama, s kamarádama. Tyhle zdi si stavěl úplně sám? Hezký. Tady těma rukama. Patrik je muž mnoha řemesel. Kromě práce ve sklárně a starosti o hospodářství si přivydělává pokládáním střech a ve svém volném čase staví dům pro svou budoucí rodinu. Jaký seš? Normální, obyčejný kluk, bych řekl. Nebo chlap? Je takhle. Myslím si, že ne namyšlený. Občas někdy pravdomluvnej hodně, kritický a málo sebekritický. Jaké ještě? Pracovitý. Někdy až moc. Právě proto jsem asi furt sám, protože furt makám a nemám čas jakoby to okolo. Potom si myslím, že jsem dost tolerantní, protože vyžaduju tolerantnost vůči mně. Tak nějak, no a společensky. Jseš romantik? Nevím, no možná. Tak kdysi jsem byl, ale teď jsem sám, takže tak nemám s kým být jakoby romantik. Člověk není romantik, když někoho má. Člověk je romantik od podstaty. To jako jo, ale já si to nemám jakoby s kým užívat, když jsem relativně furt v práci, nemám se jakoby komu věnovat nebo ke komu vracet. Jak dlouho jsi sám? 3 roky, něco málo přes 3 roky. Teď. Je ti smutno? No chvílema určitě. Normálně, jestli teda jsem normální, jak říkám, tak určitě. Budoucnost si představu tak, že už budu ledvou. Já a ta žena. A dejme tomu, když to dobře půjde, tak i děti. Protože 4-5 let, to už bych asi chtěl mít 100% děti. A už nějaký rok, aby byly na světě, dejme tomu.